Já si myslím, že víc není potřeba říkat na úvod této epizody. Počkat, tady černá smrt není. Toto je jediné místo v Evropě. Moje hlavní město, no dobře, ještě tady. Ale jediné místo normálně v drtivé většině Evropy, kde černá smrt není. A proč? Protože Jíza postavil ultra nemocnici. Normálně toto je Meš 4077 roku 1272, chci říct, teď už 1273. Protože my jsme takový borci, že prostě máme normálně, jsme úplně v klidu. Budu čekat na tohle, abych to nemocnici mohl ještě víc vylepšit. Ježíš, no tak si to rozdávají, no, já se nezblázním. Já myslím, že jsou horší věci. A Mona svatá je mi strašně moc vděčná. Nemáš za co, děvče. Víte se, já tady postavím všude nemocnice. Já budu na ty lidi tak hodnej, že tady postavíme... Oh. To by se určitě hodilo. Západní Evropu drtí mor, no, tak jsme si všimli, no. Je zase jaký řad investuje normálně. Tady ještě někde nějaká nemocnice? Co to? To jsou mrtvoly, jakože. Jo, jakože černá smrt, ty brďo, normálně. To je dost takový. Řekněme si to otevřeně. To je takové morbidní dost. Poté, co jsem sežral snídaní, zbývající jídlo na 5 na stav? Jděte se, jak minimálně klesá jednotky vzhledem k té černé smrti. Jo, on už je chudák Kador druhý 50 let, jako už je staříčký docela. Žmara, už nám není, nemáme jídlo. Aha. Zkusme... Jo, můj syn, princ Alor, měl vysokou horečku a nemohl přestat zvracet. Báli jsme se toho nejhoršího. Podezření se potvrdilo. Je to mor. Okamžitě zavolej lékaře, ten mu uřízne kus prstů a penis a bude to všechno v pořádku. Logicky. Ježišmarja, Eleanorko, co se děje, prosím tě? Já ti pošlu peníze, to ti určitě pomůže. Já už jsem pro jistotu taky nachcípanej. A to už nezlepší nic. Díky, Mono, prosím tě. Mono, vzhledem k tomu, že jsem tě kryl, tak doufám, moje žena už taky, jo. Možná jsem neměl otevírat ty brány. Pošleme ho do Paříže, ale teď si svět zkus. Dokonce i můj syn! Mona má naštěstí, podle Mony mám jenom chřipku, jo. Můj synátor se cítí lépe, výborně, tady prostě dostala z pusu. Ale jo, hele, už to možná jde. Počkej, já mám taky mor? Dělej, co mu umíš.
Ona mě vyléčila od moru normálně. A čím? Počkej, uřízla mi něco? Ne, pozor. Dala mi talíř se šedou sypkavou substancí. A prý je to z osoby, která je na tom ještě hůř než já. A nevypadalo to, že si dělá sranu, když mi řekla, abych si na to lehl. A nadklonil se na to a nadýchal se co nejvíce nosem. A cítím se úžasně. Jasně, samozřejmě. To dává perfektní smysl. Dám tebe. A to z toho důvodu, aby tě nenapadly nějaké nesmysly. Ne, žádný. Jo, tak moje milenka už taky na to zařvala, ty Ruma, jak dobře žije, vyhraje. Hlavně jsem si dělal srandu, že u mě tady mor není, co? Kancléřem bude tady tento princ. Jo, tady teďka se... Jo, car je tu. A má 20 tisíc. Následníkem je princ. Ne, já přemýšlím, kam bych poslal, že bych ho poslal sem a tady určitě mám ještě. No takže bych zlepšil vztahy, ale moc nemám s kým teda. O, mám s kým. Mám s kým. Můj syn. Desetiletý tentokrát. Prosím tě, dej mu zase něco nadýchat. Severní Evropa tentokrát. Není to náhodou ten následník? Ryb. Na co to bylo? Na mor. Achievement! Aptly named. No, že by? Ano, černá smrt mě zabila. Možná, kdybych neotevřel ty brány svého města, tak by to bylo lepší. Ale my jsme se moru nebáli. Víte proč? Protože my jsme věřili tomu. Jo, vzhledem k tomu, že epidemie se dostala k našeho města zvýšený počet koček. Kočky ne, krysy. My totiž víme, že to byly respektive myslím blechy na krysích, na krysách nebo něco takového. Budeš seducer. Akorát. Jo, všimněte si mimochodem. Jo, už jsem přišel o. Achievement! Ano, dostal jsem achievement za to, že jsem se vyléčil z černé smrti. Tak to mi hezky. To mi docela hezky jako. Co? To se hezky navázalo. Akorát teďka všimněte si, že ten zvuk je podrbaný. Všimli jste si toho. Já si nejsem úplně jistý, jestli bylo nejrozumnější rozhodnutí otevřít ty brány. Nebylo. Ale. Mám za to achievement. Ha! Ježišmarja. Dobře, takže rádce. Já vím, že to nebylo nejrozumnější rozhodnutí to otevřít ty brány, ale musíte vzít v potaz, že díky tomu jsem získal dva achievementy. Ne, vážně, teďka zcela upřímně, jo. Aspoň se něco, ne, že by se nic nedělo během... Pořád všichni si stěžují na ty kočky, jo. Ne. Musíte pochopit, že ty kočky loví ty krysy. Kdo zas umřel? Marshall.
Ale to, co chci říct, je, že vzhledem k tomu, že já tak nějak nevidím konec téhle kampaně v dohlednu. Pořád ještě si sedláci stěžují, jo. V tom případě vám dám prachy, abyste drželi hubu. Já teda doufám, že dělám na základě svých možná zkušeností z historie nebo znalostí historie, dělám tu správnou věc. Počkám, mám ty jenom 3 nemocnice, já jsem jich stavil. Jo, vlastně ty jsou konkrétně moje, jo, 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 jo. Když no, tak si to prostě rozdál s někým, no. No vzhledem k tomu, že ještě nejsi ženatej, tak já myslím, že zase takový problém to nebude. Jo, knihovnu už jsem tady postavil. Tak uděláme kolonii lepry. Kdo zas? Žiž, to padá normálně jak hrušk. Dívejte se na to! Teďka jsem ho tam dál. To... Ho? Jo, protože velí, že? To budeš ty. Tudor, ale... Ale vážně, normálně ta kampaň... O. Mi přijde, že její konec je v nedohlednu. No, tak to se ti moc nepovedlo. A především, ježiš, on má 3. O, lala. A především chci říct, jako když si představím, že to mám hrát ještě skoro dalších 200 let, tak si skoro říkám, jestli se mi jako... Jestli se mi chce úplně, teda se přiznám, jako... Možná, ono dost možná, jako hele, asi ani úplně... Počkej, cože? Wow. Ty bys to vzal. No tak samozřejmě. Jo, přijdeme chlastat. Výborně, ten by to vzal. Ona je sice trochu starší. Stepe, ano, stepy jsou drceny morem. To si neuspěje, tady moc lidí teoreticky nežije, tak tady je to v pohodě. No, ono se to snad vrací, moment. Jo, a teďka si vemte, že to je ještě pořád tady. Ano, jsme nejlepší přátelé. Jasně, není problém. Zachlastali jsme a je na čase pokračovat dál. Jo, normálně přísám bohu, že jsem nedávno... O! On mě docela nenávidí, ten kluk. Ale jsem přednedávnem všechno toto nastavoval. Samozřejmě, že jsem ty brány neměl otevírat. Na co? Infarkt. Aha. Ho. Jasně, experimentujte klidně. Stonehenge. Tak, je za to achievement. Sedy už, no, tak prostě infarkt, kámo, no. Počkej, a kdy s kým já válčím?
že jako... O, já jsem totiž dostal i toto území. O. Tak to by mělo stačit, si myslím. Ale to bylo docela překvapující, že jak rychle to bylo. Radši v Essex si můžu uzurpovat, jo. Já myslím, že není potřeba. Ale toto nastalo, jo, chápete, o co mi jde, že prostě ta hra mi přijde. Crusader Kings 2. Ne, kočky necháme tady. Sakra, my tam furt ten mor máme. Ona už to ustupuje. O! Ono už to ustupuje, ale my tady furt ten mor máme. Možná ty kočky nebyly... O. Ty máš fakt skill 0, jo. Tak to kámo ne. Tak, vyřešíme to tady, tu rebelii. Jo, proč ne? Tak. Tohle si myslím, jo, to můžu obléhat? To je... Jo, už je to vyřešeno. Ježišmarja! Ne! Tak, proč má masku na čumáčku? Jo, je to tvář se době jenom několik mohlo milovat, no ještě jsi zasnoubený, kámo. No, už tady mor není, výborně. No, přežili jsme černou smrt, hele. Pohoj, už je tady jenom. Přežili jsme koronavír 13. století. Tak to si nepovedlo. Co je tady? Už to tam... Já si jenom chlastat. Nevím, ale už je to pryč. A co se tady šíří? Camp Fever. Ale abych se konečně jako nějak zase vrátil k tomu, o čem jsem mluvil na začátku. Ono upřímně řečeno jako... Šmara, co je tady? Ta hra není špatná, nechápete mě špatně, ale mě prostě... Mně to přijde strašně zdlouhavý. Zdlouhavý, úplně bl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 
mám, no. No, skoro. Potřebuji 680, ještě něco, víc jak stovku potřebuji. Takže asi tak. Ale tady to v sežrání Francie, když tady je HRE zase jako jo, takže ono, já už se vlastně asi ničemu moc nedivím. Mám hodně frets? Oh shit. Tady tenhle klub mě prostě nenávidí. Naprosto, prostě úplně totálně. On je naprosto ze mě šíleně vytočený. Takže rozešleme pár penízků. To jsem si naštěstí všiml, že se to posunulo. 108 dukátů, jo, ty brďo. To myslím byl on. Ne? To můžu odpauzovat tady. Jo, to byl tady ten. To byla tady ta. Tak, tobě dám čestný titul. Ježíš, jemu se to furt nedaří, víš co? Já tě od tam odvolám, protože ty jsi neschopnej. Budeš regentem. Tak, ale tebe odvolám, protože je vidět... Je vidět, že ti to prostě nejde. Má... Poloviční sestřička. Jo, to je s tím králem Francie, ano. Tohle je zajímavý. Na to, že tady byla přednedávnem Navara. Tady bylo nevím co. Tak jako to není špatný úplně. Construction co?
Potřebujeme prestiž. Co je toto? Aha. Já myslím, že jsou to rebelové, a ono ne? Jo, je to proti... Aha, tak je to revolta. Tak a teďka možná se k tomu dostane, jako ta hra není špatná, ale přijde mi šíleně zdlouhává, taková jakože... si vemte 16. epizoda nebo kolikátá. Já jsem teprve v roce dva, já jsem uhrál 200... Ježíš, moment. Je to pravda, 213 roků. Já vím, že to si to hraju i s pomaleným jako stylem, no. To se jako nehádám, ale... Ale jako... Ruská revolta? Ho. Přesně, byla to sranda. Skutečně si chceš, má drahá, vzít? No, tak to, že tam přijdu, jako mě netrápí. Ne. Tak, chudák. Chudák děvče, 16leté. Když si pojáte na ten ksicht. Já si myslím, že něco mi říká, že jako... Plně asi nebude, nebudu mít mnoho následníků. Bychom navštívili Skoty. To se schovává. Ale je hezký, že jsem vlastně za to dostal achievement, jak na to, že jsem umřel kvůli té nákaze, no té černé smrti, tak taky, že jsem se uzdravil. To je docela i vtipný. Víš co, půjdeme na Skoty. Jsem se rozhodl. Ať máme aspoň tu Velkou Británii. Počkej, co je toto? Klidně. Jo, není to černá smrt, je to dobrý. A jenom tak, jako pro jistotu. Tady toto v pohodě, ale černou smrt ne, prosím už. Jo, myslím, že nám to jednou stačilo. Jsou velice slušné vodíky, možná bych měl ještě. Jsem v tom, jasně. Zainvestovat. Víte co, přece jenom máme co nejvíc těch bodů. Peněz mám více jak dost. Vydělávám jak svíňa. Že tady je zase nějaká rebelie? Proboha, co tam pořád děláš? Já si jdem chlastat. Není problém. Jo, asi pozveme ke dvoru další lidi, protože nám ten mor to tak nějak jako... nějak nám to tady pročistil, čeče. Je počká, já si můžu nárokovat celý Skotsko. O. Plně jako ne, jo. Ne, Jeruzalém nechci. Nechci to Skotsko. Už méně lidí by to chtělo. Třeba bych ještě dva, člověče.
Já normálně čekám, kdy se začne dít to, že já začnu prodělávat během těch her, do kterých mě neustále pozývají. Aha, tak tenhle už mi něco dluží, výborně. No a najednou. Nároková zkusko ne, ale... Tady toto, hele, proč ne, bumbác, čau. Dáme to všechno, proč ne. Setkáme se tady. Setkáme se zde. I když uznávám tohle trochu takový overkill. Jeee, postavili jsme knihovnu. Můžu postavit ještě něco? Můžu to vylepšit? Tohle samozřejmě ještě ne. Ale, už se tam blížím, čověče. 669, budu mám 648. Co zas, jaká nemoc zase, pro boha? Smallpox, jo, jak to přežijem. Já jsem čekal nějakou strašnou věc a... Hele, po černé smrti už jsem v podstatě úplně v pohodě. Budeš odpočívat v nebi. Budeš sice vystresovaný. Je, žišmara, ty skut... Proslono, prosím tě, jak jsi to... No, ty taky nejsi zrovna žádná krasavice, to je pravda. Takže hádám, že... Tak nějak rozumím tomu. O! Moment. To teda ne. Akorát něco mi říká, že to nedám. Split. Běž obléhat rovnou tamto. Moje žena se žere různé divné věci, jo. Prosím tě, ať má co potřebuje. A říkám si, že asi můžu to tu zrušit. To je asi celá normálně skotská armáda, že? Tady umírám, fňuk. Ježiš, má 250 mužů. Boj! I když prohrajem. Si myslím. Ale člověče, sejmuli jsme nepřátelského velitele. Akorát tady prohrajem. Au. Jej, mám dceru. Andrejka. Počkej. Andrejka a zároveň... Dvojčata! Co to není achievement? Můžu? Super. Construction. ...5232, jo. To je docela dost peněz. Které momentálně nemám. Hlavně těch 56 mužů je vtipných. No však, ale vy se doplníte a bude to v pohodě. Mezitím já mu obléhám jeho domovinu. On mě samozřejmě taky, akorát on si neuvědomuje jednu zásadní věc, že já ji mám trochu větší. Proboha, není to mor, že ne? Ne, je to smallpox, dobrý. Je to v pohodě, je to jenom smallpox. Všimte si, že už jich je málo.
Akorát uznávám, že uděláme takový ten typický trik. Velitelé můžou se teleportují. Křížová výprava zase kam, pro boha? Do Finska, jasně, jdem do Finska. A bude z toho benefitovat. Tato žena. No, tady teďka... Jo, protože jemu se rozpadly dvě křídla. A vyhráli jsme. A v bitvě u Roazanu... -10 máš, jo? Máš super teda erb, mimochodem. Do něj. Victua. 100%, no tak ještě... No, vidíš. Vítězili jsme. Viva la France, teda... Viva la Bretagne. Jsem nebezpečný, ani moc ne, ne. No vidíš, 5%. Si budu stěžovat. Tak. Šup, šup. No vidíš, obmluvil jsem mě, ještě aby ne. Ta Francie mě překvapila dost. To jako určitě. Teď jenom potřebuju... Jedna. Ale jo, už teďka výdaje. Teďka potřebuji našetřit 5200. Akorát ta nemoc se mi moc nelíbí. Ale jak říkám, nic horšího než černá smrt už nás potkat nemůže. Russian Revolt. Počkej, cože? Ta stará rána se konečně vyléčila, díky čemuž mám sice na ksichtě šlic, ale už to není tak hrozný. Proč křížová výprava mimochodem do Finska? Co ti Finové, co ti Suomi udělali, že jsou jako co? Proč? No dělejte, se teď se dokonce zvětší, jo, ne, to je Finnmark, jo. Dá si někdo kolu? Já vím. No teďka v podstatě já šetřím, že jo. Tam je to, jasně jdem chlastat. Navštívíme Middlesex? Jasně. Oče, oče! Volá Argentaila. Tahá mě za ruku, chce si hrát. Chce, abych si hrál s ní a její nejnovější hračkou. Dobře, no. Deus Vult. Křížová výprava, ty brňo. Dobrá, a kamže to máme jít teda? Vlastně víte co, nejlepší bude asi toto. Diplomatický ne vztah, ale status. Ježiš, to kde to je? To tady není? Aha. Tak ono je to rovno. V jednom, dobře. Švác, švác, samozřejmě do toho pošlu jenom svoji armádu. Ježiš, hrje. Koukám, že ten se do toho taky zapojil. A ono tak nějak všichni, že jo, ti mocí páni. Já si vlastně uvědomuji, že vy byste asi tam měli taky jít. Alors,
bude velet. Takže to bude skutečně moje armáda. Ježíš, tak se naloď tedlo. No hurá. Wow. Deus Vult. Jo, teďka se koukám, že ono to i jakože takhle bliká červeně, když jsem s někým ve válce. Tu už normálně, dívejte se. Mercia to rozbíla. A já tam posílám 4,5 tisíce mužů. Bumbác. Jej, jsme tu. Deus Vult. Jsme kří... Oh shit. Hned jsme se vylodili a naše armáda byla pod útokem. Ale moc jim to nevyšlo. Skoro jako kdybych slyšel sebe. Těch 14 tisíc mužů je samozřejmě trochu problematičtějších, ale... Ona snad doda... Zí pomoc? Aha! Au! Deus Vult! A tak teoreticky už mě to teďka trápit nemusí, že jo? Bál uspořádáme, jo, proč ne? Co tady mimochodem uprostřed ničeho dělá sultanátská armáda? Jasně, budeme tančit a sex appeal jde nahoru. A jenom chci říct jednu věc, no zeptat se na jednu věc. Když tady toto mi úplně neštimuje, jak je možný, že je to obléhaný těma hre? Počkej, tady někdo prohrál a voní? Sedlácká revolta, kde? Asi tady, co? Víš, a ty myslíš, že mě to trápí? Myslím vás, vyřešte to tam někdo. Jeruzalém. My tady tak jako v klidu stojíme. Jakože, co pak? Dobře. Prostě nežer tolik. Akorát, víš, zatím jako ta, jako nic moc teda, jako ta křížová výprava. Víš, jako tady sice je spousta, třeba jako papež tady má 30 tisíc mužů, ale jsem tak nějak čekal, že oni dorazí dřív. Víte co, já odpluju. Ale nebojte se, já se vrátím, já jenom odpluju, aby se mi ty jednotky doplnily. Já o to celkem v pohodě. Možná bych se mohl zkusit vylodit tady. A toto zabrat. Když tady taky pochode dost mužů. To se zatím moc nedoplnilo. Jo, už to. A fakt tam musím jít. Přece mi neříkejte, že já budu se udělat všech 17 tisíc mužů, to se mi fakt nechce. I když tady koukám, že je nějaká hodně velká armáda. Proč ne? To beru. To je taky nějaká bitva? Jo, ale proti rebelům. Svatá válka, mimochodem, neměl by se tady už někde objevit něco jako třeba Osmanská říše nebo tak? No teda Osmaní, protože už... Jo, hra je tady, ok. Teda moc se to nedoplňuje rychle. Možná kdybych stál na nějakém svém území, že?
třeba tady. O, no jistě, ano, vem si tu francouzskou. Teda, samozřejmě, vem si toho francouzského krále, chci říct. Pojď, sestřičko, učiň jej šťastným, všichni mrtví, tyjo. Takže se to asi doplně rychlejc, že? Co tady s tímhle? O, děkuji. No, ale ty prohráváš. Se ti moc... Uděláme bál. To tady vlastně předtím nebylo, ty bály a tak dál. Budeme tančit celou noc. Skutečně tam mám jít a vyřešit to? Víš co? Když už nic jiného, tak aspoň to vyřeším. A zpravím si chuť po tom nátřesku, co jsme dostali ve Finsku. Což mimochodem, minus 24% moc se nám to tím nedaří. Ta celá věc s tou křížovou výpravou, víte? O, gratuluji. Sám sobě teda. Kde je ta loď? Jo. Čau Jeruzaleme, ne, prostě neřeš to. Nemáš fočus? Budeš na etiku. Ale mají skutečně Francouzi. Takže skutečně Francouzi. Třeba. Má žena, jo. Dostaneš pusu na čelo a budeš v pohodě. Je vás na to málo, chlapče. Kam jdeš? Neutíkej. No a vidíš. A je po problému. Pochopitelně pochodovat tam jako odsud nebudu. Ej! Můj císaři zase si byl celou noc vzhůru. A bylo by pro tebe nejlepší celou noc nepracovat, nebo skolabuješ. Ne, on mě potřebuje. Lidé mě potřebují. Uvědom si to, ženo. Už je tam nějaká velká ta. Víš co, asi chybu neudělám, když se vrátím sem. Leonora? Let's do this. Wow. Je, hele, papež už dorazil. Ty jo, si představte, oni to šli 3 roky odsud nahoru. Takže moje dceruška otevírala jeden z mých dopisů, jo? Dobře, jo. Ale ona to pochopila, bacha na to, krok správným směrem. Ona pochopila koncept soukromí. Jako fakt? Jo, aha. To je jiná svatá válka než ta naše. Já vím, ale o co jde v té válce? Zatím nic moc, že? Kolik by jich mělo být mimochodem? Ježišmarja, ona je zase těhotná. Mělo bych jich být... No, dost poměrně.
Dáme toto. A tady dáme třeba majestát, protože mi to přidává... Tady toto, myslím. Ale to je super, že já v podstatě mě stačí během té křížové výpravy tam jenom doplout. A. Mě tam stačí jenom doplout. A je to hotovo. Dostanu ten bonus, že jsem křižák a můžu odplout zase zpátky a nic se nestalo. Jenom mi řekněte, kde má papež tu armádu. Tady, kam jdeš zas? No, něco hezkého koupíme. Tak já nevím, jestli jako... No, super. To zkusím, risknout. Dostaneme na říť a půjdem s Brekem dom. Jo no, koukám, takže zase ustupuju. Čau, nevšimejte si mě. Ej, další dcera. Narazili jsme na opuštěné bojiště, jo. Pohřbíme křižáky. Mimochodem, nechce u mě někdo jít. No, docela dost lidí. A tady taky moc lidí úplně... Není ze mě nadšených, se dívám. Tak já nevím, papeži, co jsi tady vymýšlel. Taková křivá vyprávíš, co na to se ti můžu vyprdnout. My jedem dom. To si nech, papeži, takovouhle válku. Takovou válku si, papeži, nech. Ale předpokládám, že pořád ten trade, že jsem křižák mám, ne? Krutý, jasně. Brilliantní strateg, líder kavalerie. Aha, Crusader, mám to. Je dokonce jsem veteránský křižák, jasně, jednou jsme dostali na říť. Pak jsme chvilku stáli ve Švédsku dnešním. A hned jsme prostě... Přesně tak, Frantíku. No vidíš, on se mi omluvil. Koukám, že zase sídlo Francie se přesunulo zpátky do Paříže. Plus nula, jo. To je taky dobrý. Jasně, klidně to budu podporovat. Zase? To je na to, že na začátku jsem tam měl napsáno, kdo by takovouhle tvář s ohýzděnou mohl milovat. Tak najednou je to úplně jako super boží žužo. Já musím hlavně teďka ale vydělat na tu lepší nemocnici. Takže dělá výprava. Ježišmarja, papež se tam doplazil. Úplně prosperujeme, ale mě zajímá, jak dopadne tahle bitva, což kdybych na to mohl kliknout, tak by to nebylo vůbec špatný. Ale asi vyhrajem. No a vidíš, tyjo, jsme zvítězili díky mně. Samozřejmě. Já mi má nikoho nemůžu vybrat. No vidíš, a najednou hned plus 21 skóre. Akorát jsme se museli proplížit. Víš co, no tak chybu možná neudělám. Už se to obnovilo. Tak já se povolám do zbraně své muže. A vypravíme se tam znovu, protože teďka už můžem, že jo? Teď už je to všechno vyřešený tam.
Žádný stresy. Co je to tady těch 40 lidí? Moment. Moment. Kam ty pluješ? Pryč očividně, no dobře. Počkej, zase je těhotná, ale tentokrát jsem to nebyl já. Najmeme někoho tentokrát, bychom zjistili, kdo to je. Pozor. Ať je změna. A kde má papež muže? Ty jsi to byl, jo? Buď bude odhalen. Já ho odhalím. Možná jsem právě udělal extrémní chybu. Nevadí. Tyjo, já mám fakt skill 20, jo. No, respektive moje postava hustě. To je masakr. Bychom asi nedali jen tak. A najednou je z toho 11 000, ono to přibývá! Se bojím. Jasně. Už je unavený. No a to je to, dohnalo tě to, kámo. Bolesti žaludku, ale ne. Ale ne. Snad neumře. To už by byla moje třetí postava během jednoho videa. No, gratuluju. Ty mrcho. Ano. Ten odporný, produkt jejich odporné lásky, nemůžu věřit, že mě zba... Že mě... Mám horečku, ale ne. Ale prosperujem. To je super. Sice já chcípám někde ve Finsku, ale my prosperujem. Přesně tak. Bůh prostě nám vede naše kroky. Mám chřipku. To je super, no. Jsem za to velice rád. Skupina křižáků normálně utnula hlavy několika místním v Karjai. Z žádného jiného důvodu, než toho, že byli Sueme Nusko. Asi předpokládám, že byli jako Finové. Nebo jako té národnosti, ale toho etnika. Skutečně to je ten důvod, proč jsme přišli do Finska. Krutý už jsem. Bůh by to nikdy nepřijal, něco takového. Byl to odporný zločin. Tady je 10 000 nepřátel. No, což oni tam možná jdou. Či tady bude bitva, ale vlastně tady šíleně málo. Probudil mě hlas, o něm jsem si jistý, že to ke mně mluvil Bůh, poté co jsem se jakoby trošku zachlastal se svými muži. Bylo to pouze několik vteřin, ale jsem si jistý, že mi řekl, abych použil veškeré své zdroje, abych pokračoval ve k správné křížové výpravě, nebo jako právoplatné, a pomáhal mi spojencům. Jo, jo, že on jako, buď má možnost jako, že jo, tak dám za to 100 goldů, nebo prostě a nebo se přidá normálně k tému stonském řádu a normálně abdikuje. Jo, akorát moje dcera má 11 roků, tak jakože, to ještě ne.
Koukám, že tady se nic nakonec té bitvy nestalo. Poté, co naše armáda vstoupila do tohoto území, je ztracena jakákoliv disciplína a muži začali rabovat, pálit a... Ne! Počkej, vlastně já můžu jít sem. Už zas? Akorát já nepříjemně ztrácím peníze. Popravdě řečeno, bych byl rád, kdyby už ta křížová výprava skončila. Abych mohl začít šet... No, děkuji. Achievement! Exalted Among Men? Co? Jo, že jsem dokončil tu ambici Exalted. Plně se mi. No a teďka rozhodně teda mám peníze na tu... Na tu křížovou výpravu. Teda... křížovou výpravu, co to plácám. Joink! Na tu nemocnici. Si píš, že prosperujem. Protože Deus Vult. Následníka, ale už... Jo, jakože kluka. No tak já vím, že se teďka se svou ženou trochu nedá, vidíme, ale... Já ti pošlu nějaký prachy, dám ti čestný titul. A zpátky domů. Rychle zpátky domů. Kdo by chtěl takového svatého křižáckého muže nenávidět, že? Jsem schválně zvědav, co se stane. Jo, byla to sranda. Ne? Construction level je vyšší nebo rovný 4, a tu má. Jo, možná jakože tady mám postavený víc jak... Jakože ty čtyři, ty, to je možný. Tady jsem mohl vylepšit ten Sick House, no nevadí. Ježíš, co zás, jo, to je furt něco, nějaký fokus, nebo toto. Musím souhlasit, že mě pozval na večeři a že to jídlo mělo divnou chuť. A jakože potom jsem měl divnou chuť k jídlu, jako to v puse, jo. Jasně, klidně ti řeknu, že jako není problém, je to pravda, někdo se tě snaží otrávit. Protože tady normálně se obléhá, protože tady se bojuje. Buďte přátelé, mezi sebou, no. Blanko, klid tam. Hele, mimochodem, ty máš 46 roků. Co ty na to? The chase begins. Jsem mladý, nadějný 38letý křižák, který má 5 dcer. A který čeká na dostavení nemocnice. Přiznám se, že ji miluji. Sakra. Ať zmizí. Výborně. Ojajaj, někdo se nám... Jak se to mohlo stát? Přiznám svoji lásku. Furt ne? No tak prostě na ní skoč, no. Ty jsi mocný, takže to dám tobě, i když jsi naprosto neschopný. A budeme trénovat jednotky v mém hlavním městě. Tak, vojeti. Vítězství. Prostě ona nechtěla, abych jí přiznával lásku. Ona prostě to tam chtěla rovnou.
už mám po chřipce, výborně. Jsem chtěla tak si Kate. Ježiši, kote mě napadne jako vulgární sprostá přirovnání. Ty máš ale hnusnej šlic přes ksicht. Ale hrdá, statečná, charitativní, upřímná. A vidíš. To prostě dobrá děva. Já myslel normálně, že to není on. Drahý. Co kdybychom spojili naše rody ještě... Ne? Jo, jdem chlastat zase. Ale co kdybychom naše rody propojili ještě více? Ne? Ale kámo, teď my se máme rádi. To je dost, ale dobře, dám ti to. Protože já prostě chci. No a vidíš, že to jde, ty. Šmudlo jeden francouzský. Co si myslíš jako o sobě? Jsem si byl docela jistý, že tady bylo něco ještě takového zeleného a ono už to tam není. Má 30 tisíc, bylo to dobrý, zachlastali jsme, ty, já už jsem s ní chlastal asi 5krát nebo 6krát. Ale jo, člověče, jak jsem to dal na to vyšší rychlost, ale ujelo 20 roků, co? Nebo jak jsem přestal prostě vš... Mě spíš zajímá teďka ta nemocnice. Ten mě nenávidí, bude můj kancléř. 3 se mu podaří lepší vztah. Ty brdo, 10 johre a... Francouzi... Přemysle, ne. Ne. To je prostě zbytečný. Jsem řekl, že to hrát nebudu. Oh, Leonor! Ježiš, ty máš taková nevinná kukadla. Už myslím, že se to dostavilo. No, jo, to je všechno. Jo, tak já jsem čekal něco víc. Kde ten Stonehenge? Tady je. Jo, vlastně Farange. To není Stonehenge, to je Farange. Farange is active. Jo, vlastně já musím být pagánského náboženství, takže to... Co pak? Ona se chce oženit. No teda v respektive vdá to za 45. Víš co, tak jo. Wow, on má pásku přes oko. Dějte se na divocha. Dal jsem si kapesník přes oko, vypadám sexy. Švéd, jo. Matildu. Ale jo, proč ne? A jako hele, já jsem známý starý křižák, který má neustále na ksichtu masku, jako co já vím o lásce.